je lepší být autentický exot než zdařilá kopie. A to dítě samo o sobě, když je malý, tak je autentický, je samo sebou. Ono si hraje s některýma hračkama, na který ty talenty má, a některou hračku odhodí, jo? Okamžitě prostě to odhodí. Ty děti většinu času, když si hrajou s hračkama, který je baví, tak jsou v tom flow, to jsou třeba okamžiky, kdy jsou těžký, staví ze stavebnice těžkou konstrukci, ale současně na to má talent. Proto děti vykazují vysokou kreativitu. V 6 letech je to podle NASA 98% a v 25 je to jenom 2%. Jo. A tohle z toho, když si lidi uvědomějí, že prostě je nutný být vlastně co nejvíc sám sebou. Pokud si chcete vypěstovat značku, tak je to o tom, že té značce musí lidi důvěřovat. Ať prodáváte cokoliv, tak první, co prodáváte, jste vy sami. Ať prodáváte software, auta, rohlíky, první, co prodáváte, jste vy sami. Lidi vám odpustí cokoliv v životě, ale neodpustí dvě věci, které v souvislosti s budování osobní značky jsou důležité. Číslo jedna, autenticitu. Protože jakmile vy začnete předstírat, že někým jste a vlastně tím člověkem nejste, tak to lidi poznají. Člověk je schopen poznat na tom druhém za 17 milisekund, že na něj něco hraje, že není autentické, že často cítíte něco, že něco není v pořádku. Takže autenticita je jedno. A to druhý je inkonzistence. Pokud se chováte v pondělí nějak, ve středu jinak a ve pátek úplně jinak, tak to je další věc, kterou vám lidi neodpustí. A ty obě dvě tyhle ty věci, nekonzistence a autenticita, vlastně neautenticita, jsou spojeny s tím, že vlastně ty lidi vám nedůvěřují, protože lidská společnost je postavená na důvěře, protože dřív, v tom opravdu dávno věku, jedna parta lovila, pak se museli odpočnout, druhá parta ji hlídala a museli si důvěřovat. To je i o penězích. Peníze neexistují. Dneska není zlatý standard, je to všechno založené na důvěře. Jakmile je tato důvěra porušená u té značky, tak je konec. Jo. A právě těm značkám, kterým lidi důvěřují a který jsou schopní vybudovat to emoční pouto, tak jsou vlastně potom nejlepší na světě. A je to úplně jedno, jestli jste šéf, kuchaři, Bill Gates, Jan Pirk, prostě olympijský vítěz, bývalý trenér, Jardy Jágra, je to úplně jedno. Je to 90% o té hlavě, protože my se stáváme tím, kým si myslíme, že se stáváme. A my máme v rukou velkou věc, který se říká v psychologii svoboda volby. Vy totiž neovlivníte to, ten stimul, to, co se vám děje, ale velmi silně můžete ovlivnit vaši reakci na to, co se vám děje. Ve světě, v životě uspějou lidi, kteří nevezmou ne jako finální odpověď. Bill Gates mě vždycky říkal, každé ne je začátkem ano. Druhá věc, co mě vštěpoval do hlavy, úspěch je nejhorší učitel. A je to pravda, my se učíme z chyb daleko víc než z toho úspěchu. A třetí věc, on mi vždycky říkal, když nevíš, jestli máš něco udělat, tak to udělej, vždycky můžeš prosit o odpuštění. Protože dneska se lidi bojí selhání a proto neriskují, ale riskovat je úplně normální, rozumně riskovat samozřejmě. Ale kdo se nenaučí prohrávat, nemůže nikdy tě vítězit. Já když jsem cestoval jednou s Billem Gatesem, tak jsem se optal, jak se dá vytvořit prostě opravdu 100% tým nejlepší na světě. On říkal, je jednoduchý, Ačka ti budou nabírat další Ačka. Bčka, ty nabírá jenom Cčka. Já jsem si to převedl do té úrovně myšlení. Já říkám toto. Pokud si my myslíme, že patříme do první ligy a první liga pro každého z vás znamená něco jiného, tak v ní budete hrát, občas padnete do té druhé ligy, to je o těch porážkách, ale to myšlení první ligy vás vrátí do té první ligy. Pokud si myslíte, že patříte do divize, skončíte v okresním přeboru. Takhle to přesně funguje. Je úplně jedno, kde máme v životě startovní bloky. Důležitý je to, kam dohledne naše mysl. A to je přesně ono, přátelé. Nezáleží na tom. Prostě já, když jsem šel poprvé k princu Charlesovi, kdybych si říkal, já jsem kluk z český vesnice, on je princ, tak jsem se posral ještě v té přecíni v tom paláci. To si nesmíte tohle z toho připouštět vůbec, takovýhle prostě řeči. Jo. To není žádná arogance. To jde o to vážit si sám sebe. Pokud si neumíte představit, že budete jednou v té první lize, tak tam nikdy nebudete. My, když děláme věci, které nám prostě jdou, v kterých jsme dobrý a o tom je budování té značky, tak máme v pořádku myšlení. Pokud máme v pořádku to myšlení, tak vlastně máme i v pořádku i to dělání, to, co děláme, jsou v pořádku ty výsledky a naše sebedůvěra jde samozřejmě nahoru. Pokud to tak není, pokud je to postavený na slabinách, na něčem jiným, tak to není prostě možný vybudovat. Máme dva svoje dialogy. Jeden ten vnitřní, který vedu já sám se sebou, a jeden ten externí.
A na tom vnitřním, to, čemu já říkám myšlení první ligy, závisí, jestli ten člověk uspěje a bude šťastný v životě nebo ne. Protože když zahrajete forehand a skončí v síti, a to může být tohle stop metafora k tomu, že se vám něco nepořádí v práci nebo cokoliv, tak máte dvě možnosti. Buď si řeknete, jsem limpl, v životě se to nenaučím, druhý den si řeknete, nenaučím se žádný sport, třetí den nenaučím se nic v životě a takhle to s váma jde. Vyslovíte totální soud sami nad sebou a zlámete hůl sami nad sebou. A nebo si řeknete, takhle se to hrát nedá, musím to zahrát jinak, oddělíte to, skritizujete se za jednu konkrétní činnost a jdete dále. A nikdy nevyslovujte ty totální soudy ani sami nad sebou, ani nad nikým jiným, protože to může toho člověka v podstatě zničit.